Ahoj kamarádi, tohle video bude trošku jiný, přesunuli jsme se z lesa na zahradu a chci vám teda teď ukázat, jaký jedlý rostliny můžete u vás na zahradě normálně najít. Takže v první řadě je tady bršlice, kozí noha, je to normální plevel, roste vám to kdekoliv. Když si k tomu čuchnete, tak je to takový hodně peprný, dejme tomu. Hodí se to jako potrava třeba, no, jako koření do polívky. Další je tady jetel. Ten je taky jedlej. Další věc, máme tady pampelišky. Dělá se z toho například nějaký med, nebo kořen se dá upražit a použít jako náhražka kávy. Dál, když vezmu ještě tady ty lístky pampelišky, tak ty se dají taky jíst. Lepší je tady ten stonek si dát pryč a používat spíš jenom tady ty okraje. Ty jsou šťavnatější a nejsou tak hořký. Dál tady potom máme sedmikrásku. Ta je taky jedlá. Tady jsou vidět její listy. Sedmikrásku hodně používám například, když si dělám caciky. Kdo neví, co jsou caciky, tak na internetu to zjistíte. Dál tady máme tady to je kontryhel, taky jedlej. A uvidíme, co ještě najdeme. Další, co jsme našli, je jitrocel větší. Dělají se z toho různý odvary, je to léčivka taky. Samozřejmě dá se i sníst. Takže jitrocel větší. Tak dál, tady máme ptačinec, žabinec. Tady je taky jedlej, je to skvělá rostlinka, je to taky bylina, léčivka. Je to v zásadě takový popínavej, nebo po zemi, popínavý plevel, jeho spoustu všude. Roste i přes zimu, takže kdykoliv se můžete napást. Hned tady vedle máme svízel přítula, taky jedlej. Má i třeba bobulky, ty jsou taky jedlí, dají se najít po celý rok. Samozřejmě on jak je takový lepivej, takže lepší to je třeba nějak povařit, abyste se trošku zbavili těch chloupků a těch háčků, co to na sobě má. Každopádně svízel, přítula, taky jedlej. Tady máme libeček, ten je taky jedlej, samozřejmě, ale teďko se zaměříme na něco jiného. Tady zase bršlice, kozí noha, jak už jsem ji zmiňoval, taky krásně jedlá. Tady nám roste další rostlinka, ta teda jedlá není, ale je to vlaštovičník a zase pokud byste měli nějaký problémy, například s kuříma okama nebo s něčím podobným, tak tady to několikrát denně si to takhle přikládat na tu bradavici nebo kuří oko a ona vám zmizí. Jinak je teda jedovatá. Další bylinka je tady a je to řebříček. Taky jedlej, je to taky léčivka, dá se z toho dělat nějaký čaje. Tady máme další bylinku nebo rostlinku, je to kokoška pastuší tobolka. Má takovýhle malinký kvítka a poznáte ji hlavně podle tady těch srdíček. Má malinký listy. Využívá se to jako špenát, je to taky jedlý. Takže to byla kokoška pastuší tobolka a jdeme dál. Pampeliška, řebříček, sedmikráska a tady malinká divizna. Ta jedlá asi úplně není, ale je to léčivka, dělají se z toho čaje. Máme tady i kopřivy. Ty jsou taky jedlí. Dělá se z toho supravý čaj. Jo, můžete jíst,
nechte se to napřed povařit, ono to potom ztrácí ten žahavej účinek. Na zahradě můžete najít i šneky. To sice není rostlinka, ale jedlí to taky je. Je to výborný, ale to si ukážeme až v dalším nějakým videu. Další, co můžete v přírodě najít, je dobromysl neboli oregano. Tady to už sem teda nepatří, ale dobromysl neboli oregano. Tady to roste i takhle za plotem. Lístky jako koření krásně voní. Tady je další už zmiňovaná divizna. Velkokvětá. Teď už jsem mimo zahradu, respektive hned za plotem, a je tady takový klasický pole. Tamhle jsou i krávy vzadu. No a je tady další rostlinka, a to je jitrocel kopinatý. A hned vedle toho je jitrocel větší. Tady je další taková, dejme tomu, jedlá rostlina. Je to vratič obecný. Tady ta rostlina jedlá je, ale pouze v malém množství, jinak je toxická. Spíš bych ji používal jako koření do polívky nebo do nějakého jídla, protože je taková hodně výrazná. Nicméně dá se použít i jako repelent proti komárům a klíšťatům. Takže tady to je vratič obecný. Poznáte ho tak, že v létě má takový velký žlutý květy. Takový trsy jakoby. Takže to je vratič. Hned u silnice, tady to asi nemusím popisovat. To snad asi každý znáte. A pokud neznáte a nevíte, tak teďko už asi víte. Je to růže šípková, další bylina jedlá. Super. Kolikrát můžete přijít i k takovýhlemu ostnatý věci, ostnatý rostlině. Možná podle lístků to někdo z vás dá. Takovýhle keřík malej, hned u růže. Je to plně rostoucí angrešt. Takže i tady to se dá najít u nás na Brdech. Už jsem ho párkrát i viděl. Krásně růst. Další rostlinka. Tady to je šťovík kyselý. Zase se dá krásně jíst. Kyselý pěkně. Takže tady to byla malinká ukázka nějakých rostlin, jedlejch, léčivejch, nebo který se dají použít jako koření, který můžete najít takhle někde u vás na zahradě, kdekoliv někde na poli. V zásadě tady byste se krásně mohli napást čehokoliv, dochutit si cokoliv, udělat si suprový čaje. Takže stačí jenom, když budete trošku se v těch rostlinách snažit vyznat a není žádný problém tady to takovýhle rostliny rozeznávat a po případě ochutnávat a něco dalšího se o nich učit. Zatím ahoj.